Já tě dám straší, tady jsem tě neměla večeři, sedni si, máš to už studený a jest. Se podívej, je tam šetýlko, hele! Houby, tam má Josef ohýnek a maluje ty kulisy. Rybičko, jak polikala, hladičku. Ty vole, ty ale vyhodáš. Hele, poče, tu máš, cvakni si. Dnesky dásem? Jasně, vole. Lejín, tu máš, pí. Jen si dej. To snidě už doma nemáš tohleto. Jen si dej. Pí, no. Počkej ještě, já taky, ne? Nemyslíš, že všechno vychlastáš sám? Lejír! I s mojí flaškou! Lejír, kde jsi? Lejír? Kde je? Vladimíre Iliči! Rozumíš tomu, Kadle? Nevšímej si toho, mámo, nevšímej si toho, pojď, to je nějaká provokace, pojď, jdem. Pojď.